od ekonomiky, jo? Od ekonomické sféry, že neodbouráme-li toto, tak nikdy nebudeme svobodní z nich. Otrok. No ale jak to můžete dosáhnout, když volit nemáte koho? Nemáte koho zvolit jako takhle? Jak jakmile si někoho zvolíte, tak jste se vzdal svobody. Stát nebude. Nikoho nesmíte volit. Musíte říct, že tady nikdo rozhodovat nebude jenom já. No jo, tak to musí být určitě. Tak po mých věcech budu rozhodovat já. A to si musí lidé uvědomit. To vytvořím. A to je naše poslání, abychom to někdy říkali. Uvědomte si to, jak to je. A žádný vládní nevolte. Zvolte si TSO na začátku, který zvolte si jako přes tento systém někoho, kdo zavede TSO a máte pokoj. Ale on to se musí zavěřit. No ale zase musíte někoho zvolit, protože tady v téhle situaci to nemáte jak prosadit nějak jinak. Kdyby náhodou jsou lidé, kteří se, i politici, kteří se proti tomu systému postaví, zejména teda státníci, kteří řekli, a proč má krás banky, když budu krás jenom já, jo? Ti politici, pokud by byli dva zejména, kteří za to doplatili, byl to Abraham Lincoln a byl to John Fisher a Kennedy, kteří chtějí dát i svým státní peníze a zrušit tento systém. A tak je bankéři, že páchali atentát. Takže takhle to prostě funguje a my si musíme v prvé řadě uvědomit, že to tak funguje, v prvé a druhé řadě si musíme uvědomit, že to tak fungovat nemusí, že existuje systém, který se tomu vyvaruje a v třetí řadě můžeme zavádět. Pak už se domluvíme jak. Ale zatím je lidí, kteří to pochopili strašně málo. Lidem se nechce přemýšlet, co odborník to říká tak. Odborník je samozřejmě bankéř, není větší odborníka než bankéř. Či odborník to říká tak a my, já tomu nerozumím, musíme mu věřit. Teď už jenom ten závěr poslední, že největším nebezpečím pro i další odborníky toto druhu, to není ten bankéř, ale ten zloděj. Jo? No, ten bankéř je vyrovné se zloděj. A až tohle pochopí ty lidi. A ten bankéř je taky zloděj. Nesrovnatelný menší. Tak je lepší si našetřit na tu pračku, než si ji koupit na splátku.
se a lidi většinou žijí tak na, jako často na to. Že se to těžko pak prosazuje takové změny, když lidi jsou na to zvyklí, jako stát žije na dluh, my můžeme žít taky. Tak na druhou stranu, na to říkají, proč teď začínám používat, proč je budu šetřit rok nebo dva, když já teď budu používat a zároveň splácet. Tady je třeba si to uvědomit globálně abstraktně, no. Jestliže vy si našetříte jednu korunu, dáte ho do spořitelný, no, když ho dáte do spořitelný, no, tak vy už ten spořitelný můžete šetřit jenom proto, že si tu korunu někdo půjčí, no, jinak nemůžete šetřit, no. Čili když si to někdo půjčí, tak ta banka, že to spořitelná od vás to úsporu vezme. A i kdyby to nebych nepůjčoval, tak si ho dej si to do slaní. Takže to je podmíněno, spoření je podmíněno úvěry. Jedno bez druhého nemůže existovat. No ale ty jste si vysvětlili, že to půjčování má smysl. Jako. Však já proti tomu nemám. Ale to nemusí být na úrovni domácnosti. Ale nikdo tady nikoho neokradl, jo? Ale stát to dělá podobně, jenomže v tom kroužku je ten stát. Jako. No pozor, taky... ale čo si půjčujete? Ale ten stát si půjčí od třeba banky a ty peníze banka, která půjčí, sebrala taky od těch drobných těch. Tam nepůjčí peníze. Stát si nepůjčuje od státní banky. Ne, od normální banky. Od žádné normální banky si nepůjčuje. Od těch emise státních dluhopisů, které tady... Jdou do světové banky, ne do běžné banky. Ježíš, tak se podívejte na sjetinu někde a vidíte státní SD, jo, státní dluhopis platno 2015, to všechno, to se odkouduje, mají to banky, mají to lidi dokonce. Pozor, tak ta banka, která přijme od státu dluhopis, jo, ona s ním obchoduje dál. I nestačí dělat, jakože ukradla tady nějaký bilion, ona s tím dál obchoduje, prodává to. Takže Čína má třeba biliony dluhopisů Ameriky. No vidíte, jo? Čína. Ale to s tím obchoduje ne USA stát, s tím obchoduje bankéř. No z toho další dělá jako zisky si. No, ta Čína to má úplně na nic, protože kdyby to dala do oběhu, tak by kurz dolarů šel tak dolů, že by zbyl z 8 bilionů, nebo kolik to tam by měla jenom 8 milionů. Takže ona to tam má jako papíry úplně na nic. A navíc, kdyby někdo přišel, kdyby přišlo hodně lidí a chtělo si vybrat všichni od té stejné banky peníze, tak ta banka prostě najednou jakoby nemá fyzické peníze, takže to má vlastně v těch dluhopisech a ostatních dceřiních a ostatních bank jako mezi sebou a je to až tak daleko, že vlastně je zatím jakoby jeden ten Fed, že jo. Takže jako kdyby přišlo hodně lidí, tak najednou se zjistí, to že obětuje mnohem víc, než je fyzický. Čili tak je na tom ta Čína, že ona dneska si uvědomila, jako udělá blogpost a nic s tím dělat nemůže, že kdyby to dala do oběhu, tak nedostane nic. Takže ona musí držet basu a držet ochrannou ruku nad americkým dolarem, aby se jí ta, to, co nakoupila v dluhopisech, aby se jí to nevytratilo. Tak ti bankéři šikovně prostě mají půlou. Ale jestli tady na mě nebylo úplně zapomizovat, se to taky nezdá, že tam bylo řečeno, že jestliže stát si nechá, já nevím, si udělá dluh u banky a ty jsi říkal, že ne, že u banky nebo já, že tam to by nesedělo. No, jako třeba u komerční banky, no tak tam si samozřejmě stát nepůjčuje, jo. Co? U komerční banky třeba. Či běžná. Ostatní bankou jsou jenom ty komerční a tak dále. Nejvyšší ve státě je státní banka. Státní banka, státní banka. Ta je dneska filiálkou Světové banky, jo? Pro filiálku. Není to podle zákona, ale skutečně to tak je. Já mám tedy jenom tady, jak se to děje v České republice, většinou dělají takzvané tranche dluhopisů, které emituje ministerstvo financí, přesně řečeno. A to probíhá tak, že se udělá poptávka a řekne, chci půjčit 10 miliard, 10 vám poslovím, za kolik mi půjčíte? Udělá se aukce a přijde komerční bank, nebo třeba Česká spořitelná, já mám tady dost peněz, tak já mám tam relativně nejnižší úrok. Na stát přijde a řekne, výborně, tak 6 miliard, jsme spolu Český spořitelný, miliard, to komerční bank, miliard, to rekvizitky. A takhle vznikne, takhle si půjčí od konkrétních komerčních bank. Rozumím, to je něco, na co jsem zapomněl, ještě dochází k tomu. Ne od centrální banky, ne od čeho. Jo, dochází skutečně k tomu, to je takový jakoby demonstrativum, že ten stát nevydá dluhopisy jenom pro toho bankéře mezinárodního, ale bylo to myslím hned v počátku po listopadu krátce, že stát vydá dluhopisy, které prodával lidem. Ano, a zase bude. Tak to jde přes ten bank, a to je nepetané, to je na maslo.
Když se dělá jako, jako ví, že mají lidé pocit, že ten stát se půjčuje od lidí a od bank, no. Ale rozhodně, rozhodně to, ten státní dluh, který se vyjadřuje dneska, jakože ho musíme splácet, tak možná to tam připočetli, jo, ale to je zcela bezvýznamná částka. No, to... A zase budou vydávat. No můžou, ale to není důležité, my se tu potřebujeme zbavit tohoto dluhu. Že pokud je dluhopis rukou lidí, kteří si to koupí, jo, no tak nikdo to nevím, no. Právě, ale to tak jako tady všude. Ale je tady je opravdu, tím hlavně. No a i kdyby teda došlo k tomu, co tady říká pan kolega, že teda stát si půjčuje i u komerční a Raiffeisen a dalších, je to teda tak, že kdyby si tam půjčil jenom třeba 10 miliard, to znamená, že si třeba půjčí další 50 miliard od FEDu přímo, nebo od jakého, jo, jak bys měl, oni, to jsou přece dokladovatelné věci, takže je, pane, kolik, víte, jestli... Peníze, který si půjčuje od té banky, jak jste mluvil vy, to jsou peníze, které se netisknou navíc. Jo, ty jsou už v oběhu, ty jsou už vydané tím bankéřem. No. Kdežto to, co si půjčuje od Světové banky, to se tiskne navíc. No. Je inflace, je to pravda. Je inflace. Je to ten podstatný rozdíl. No tady je to jestli toto, co teďka je řečeno, že si to tak je opravdu, že se tisknou jakoby na výtah, tady je teda o reálně třeba 100 miliard korun navíc, jako fakt je. Ty vyvolají inflaci, vyrovná se to s cenami zboží, které jdou nahoru, a nikdo si to nevšimne. Hleda tak, že vidí, že všechno bude. Ještě jedno vám zase pozor, když se teď budu, že se bude muset připravit velký balík, jako na to, aby se půjčil reálně Řecku. Tak co se dělo? Dělo se to, že se řeklo, Slovensko musí dát 0,5 miliardy, jo? Německo musí dát 40 miliard. Takže ty peníze se zase poskládávaly tak, nejenom, že to teda v tomto případě byla banka AB, banka nějaká nebo něco, ale byly to teda státy. Ale zase ty peníze zase tečou od konkrétního jakoby zdroje. Rozumíte? Takže jak si stát půjčuje, že vydá hráče, v opisu toto si půjčí. Ten stát může tomu Řecku půjčit z těch peněz, které jsou v oběhu, a nebo si zase udělat na vyšší dluh tady. Záleží na tom státu, jak to rozumí. A to už se dostáváme do skutečných detailů, které něco rozhodují. Do těch financí jsme zavřeli jenom s tím úkolem, aby jsme si uvědomili, že čeho se musíme zbavit, aby jsme mohli zavést z toho, to je prvořádný problém.